Už samotná otázka, kdo prohrál volby, je dost divná. Není přece odpověď zřejmá. Stačí se podívat na volební výsledky a pořadní jsou i hned jasní. Všem ve skutečnosti je situace mnohem zajímavější. Přetočme nyní hodiny o něco naspátek, do doby, kdy jednotlivé strany a hnutí teprve představují své volební programy. Při blížším proskoumání programů zjistíme, že všichni slibují to samé. Zvolte nás a budete se mít dobře. Stačí to ale. Jasné, že žádná strana by nemohla jít do voleb se slibem, že se po jim zvolení budeme mít hůře. Faktem ale taky je, že Česká republika stojí před blížící se krizí a my nevolíme politiky do jejich funkcí proto, aby dám haly. Již v roce 2006 z České republiky vyslali nadnárodní korporace víc peněz, než zde investovali. V roce 2014 se ve vládních dokumentech poprvé objevuje přiznání, že Česku chybí funkční hospodářský model. Podle oficiálních údajů od nás každý rok odteče na 300 miliard přímo do kapes zahraničních boháčů, převážně Němců a Japonců. To je téměř nejvíc v celé Evropě. Ve skutečnosti je však toto číslo více jak dvojnásobné. Díky nelegálním praktikám, jako jsou vnitropodnikové ceny či účtování si za neexistující služby, odsud korporace vypompují každý rok přes 700 miliard. Česko je loď, výš přídize je obrovská díra. Již za 10 let pocítíme první negativní účinky stárnutí populace. Do důchodu totiž začnou postupně odcházet populačně silné ročníky a početně slabší mladá generace jim nemá šanci vydělat na důstojné důchody. Náklady na důchodový systém tak začnou astronomicky růst. Pod slovy důchodová reforma, které občas politice zazní, se ve skutečnosti míní posouvání odchodu do důchodu. Dnešní mladí se tak toho svého nemusí realisticky ani dožít. A také se myslí motivace lidí, aby si sami na stáří šetřili. Rostoucí inflace a ekonomické krize jí malé většinu úspor znehodnotí. Jak tyto a mnohé další problémy reflektovaly kandidující hnutí a strany? Jednoduše. Nijak. Hesla, která se objevila v letošních volbách, jsou ta samá, co se objevila i ve volbách minulých a předminulých. Změna. Šance. Zatočíme s korupcí. Chceme hrdé a demokratické Česko. Česko patří na západ. Budoucnost. Příroda. Nikdo nejde do detailů nikdo nepředkládá propracované plány. Nad mnohými nápady stran pak mohl člověk je nevěřícně kroutit hlavou. Spolu a Pirstan například chtějí privatizovat Budějovický budvar. Ptáte se proč? K čemu privatizovat jeden z mála ziskových státních podniků? Nelze přece pořád do nekonečna vymýšlet nové daně, pokud chce stát mít do budoucna dostatek peněz na důstojné důchody, bude muset vlastnit výrobní prostředky. Takže jaký geniální argument má pravice pro privatizaci Budějovického budvaru? Žádný. Pořád jenom opakují, že stát by neměl vařit pivo. To ale není argument. Jenom ničím nepodložený názor. Proč by stát nemohl vařit pivo, když mu to jde? Nemají žádná fakta, argumenty, nebo data. Rozhodně jejich požadavek na privatizaci budvaru nijak nesouvisí s tím, že o něj má dlouhodobý zájem americká společnost Anheuser-Busch. Navíc na příkladu plzeňského prazdroje lze vidět, jaký katastrofální nápad privatizace pivovaru vlastně je. Plzeňský prazdroj měl v roce 2018 zisky v hodnotě 4,5 miliardy korun. Jeho vlastník, japonská společnost Asahi, z ní na dividendech ten samý rok odčerpala 44 miliardy korun drtivou většinu všech zisků. To znamená, že poctivá práce českých sládků jde nějakému japonskému miliardáři vydělat na další jachtu. Budějovickým budvarem však privatizační sny naší pravice letos ani zdaleka neskončily. Vlády na prodání české pošty a českých drah přišly od Zbyňka Stanjury, muže, který ani neví, kolik nul má číslovka miliarda, a to je přitom kandidátem spolu na post ministra financí. Ani piráti na tom nejsou ve financích o moc lépe. Jejich poslanec Ferinčík, chtěl necelý rok před volbami zavadět neexistující daň z přidané hodnoty z příjmu. Pirátský volební slib o bilionu korun investovaných do českého průmyslu pak označovala naše přední ekonomka docentka Švihlíková za zcela nerealistický. Od pirátů samozřejmě k žádné sebereflexi nedošlo. A dál v průběhu kampaní slibovali nesplnitelné. Podobně jako spolu, které tvrdilo, že zařídí vyrovnaný rozpočet. Ale bez toho aniž by zvyšovali daně. Co ale chtěli zvýšit by rozpočet armády a rozpočet ministerstva kultury? Můžete hádat, kam chtěli dát víc peněz. Ano, na zabíjení lidí se penízky vždycky najdou. Jsou kulturou, to je ale pak už mnohem horší. Volební bizár by však nebyl kompletní bez toho, aniž bychom zmínili SPD. Stranu, ze které můžete být vyhozeni jen proto, že se zeptáte, jak je vlastně financovaná. Její volební kampaň byla nejdražší a také nejméně transparentní. Připomeňme si jenom, že první projekt Tomia Okamury, Úsvit přímé demokracie, ro se rozpadl poté, co byl Okamura s svými spolupracovníky obviněn z toho, že straně ukradl 122 milionů korun tedy veškeré její finance. SPD za čtyři roky práce v parlamentu ze svého programu Tařka nic neprosadil. Ale můžeme jí poděkovat za schválení paskvilu jménem Stavební zákon. Nebýt zásahu KSČM, rozilo by, že díky tomuto zákonu budou moct být zabity považovány i prostory bez oken a světel. V průběhu voleb na sebe nejvíc upozornil bývalý prodavač popcornu z Tokia svým jarmarkem. Na něj mu potraviny za diskontní ceny dodávali přední čeští kulaci, kteří už spoustu let bohatě profitují z evropských dotací. Proč podporují kampaň strany, která chce z EU odejít? Protože Tomio Okamura z EU ve skutečnosti odejít nechce. Koho chleba jíš? Toho píseň zpívej. Co ale Okamura doopravdy chce prosadit, jsou kvóty na zastoupení českých potravin v supermarketech, což by už tak vysoké zisky českých agrobaronů jen zvýšilo. Jediným pořádným tématem jinak ideově vyprázněných voleb byl covid. Ve volebních materiálech Pirstanu jsme mohli například číst morbidní text o tisícovkách mrtvých maminek a tatínku. A kdo za ně mohl? Přece řepkový muž. Spolu nás zaostávalo a obviňovalo premiéra Babiše z neschopnosti, a i to přesto, že Petr Fiala v průběhu pandemie ustavičně tlačil na rozvolňování proti pandemických opatření. Aniž by k tomu ale měl nějaká vědecká data. Vinit z národní tragédie jednoho člověka je nesmysl. České zdravotnictví je dlouhé roky hluboce podfinancované. Má jeden z nejmenších rozpočtů v Evropě nejlepší doktoři a zdravotní sestry už dávno utekly za lepšími výdělky na západ. Vzdělání dnešních mediků je zcela nedostačující. Čistě pro srovnání se nyní podívejme na socialistickou kubu. Tento 11 milionový ostrov má mnohem nižší HDP než Česko. Má také mnohem méně spojenců než my. A výsledky? K září tohoto roku mělo Česko přes 30 tisíc mrtvých, Kuba jenom 7 tisíc. Prvních šest měsíců pandemie Vietnam nezaznamenal jediné úmrtí na COVID a zdá se, že díky dodávkám kubánské vakcíny zvládne i stávající prudky nárůst obětí. V těžce zasažené Indii si nejlépe byl stát Kerala, kde dlouhodobě volby vyhrávají komunisté. Začínám tady vidět jistou souvislost. Pánové Bartoš a Fiala se staví na hroby tisíců aby získali laciné body v politické debatě. Přitom nevidí, že problémem není jeden muž, nejbrž celý systém. Také bychom neměli opomenout, kdo k nám původně covid zavlekl. Parta rozmazlených z bohatlíků si prostě nutně potřebovali zaližovat v italských alpách, i když rizika dávno znala. O volbách by se dalo říci ještě mnoho. Jak si zde? která je ve vládě už osmým rokem, najednou před volbami všimla, že není kde bydlet. Čiak se spolu a Pirstan snaží najednou vypadat strašně moc ekologicky, i když na Ústecku a Středočeském kraji tyto strany veselé rušily svoje hromadné dopravy. Myslím si ale, že obrázek je již jasný. Volby jsme prohráli všichni, všichni obyčejní pracující lidé. Zahnívání liberálně kapitalistického režimu dosáhlo nové, nebývalé úrovně. A bude hůř. Blížící se krize náš národ těžce zasáhnou. Avšak mějte na paměti, že tma je největší před úsvitem.